Takže čus lidi, tady je Mype a hraju Super Mario World. Tukrát jsme v Donut Plains, což je druhý svět. A můžeme začít hrát. V tomto levelu se objevuje vlastně nový power-up, který já se teda pokusím sebrat. Vlastně stačí zabít si jednu tu lítající kuku, která má blikající kukáty, ale já nevím, radši to dělat nebudu, radši si počkám na jinou příležitost, protože pokud máte Yoshiho, tak se to dělá strašně špatně. Tento level hlavně především kvůli těmto týpkům, kteří hází ty pitové míčky, když nevím proč, protože pořád ve fotbalovém dresu, na americký fotbal. A rodiš. Tenisový míčky, nebo nevím, co to je. Ale prostě. První bonus, vlastně musíte aktivovat všechny ty bloky ve správném pořadí a pak dostanete život samozřejmě. Zase jsem získal dva životy, jen tak pro nic za nic. Pokusím si vrát ten život. Aj, to je ten pořád. Safe point. Tamhle od té kutu vlastně musím, jo přesně tak. Teď můžu vlastně dát. No tak nic, tak já mám jak všeho. Tady vám ukážu, jak se s tím pracuje. Především tento port toho levelu slouží k tomu, abyste se vlastně naučili lítat s tím. Poplachtit, no, říkajte si tam, jak chce. Vlastně spočívá to v tom, že mačkáte, vlastně, jestli chcete lítat napravo, tak vlastně mačkáte neustále tlačítko nalevo a potom můžete takhle plachtit. Takže to není to zrovna jednoduché, ale když se s tím naučíte, tak je to vážně skvělé a můžete takhle přelítnout celý level. Proto já vlastně pokládám tohleto za nejlepší power-up ve hře. Taky samozřejmě můžete se takhle protočit a tím můžete ničit nepřátelé. Což je vlastně taky skvělá zbraň. A zničíte tím mnohem víc nepřátel než skrytíčku. Že když se zraníte, tak jste v hajzlu, protože už to nemáte. Já tady teda používám skvělý emulátor, jmenuje se ZSNES a pomocí jeho můžete vlastně se ukládat nějaké svoje stavy a pak je zase načítat. Tam jsou zelený ty dot blind blocks, který potom aktivujeme. Musí být nic. Konec únavného levelu. Za mě je to jeden z nejtěžších levelů v celé hře. Bo nepočítám vlastně ty bonusové úrovně, ale k tomu se dostaneme později. Teda pokud je tady ta tečka červená, znamená to, že tam je nějaký tajný exit. Já jsem to tady nemohl udělat, protože jsem nemohl aktivovat, neměl aktivovaný ty bloky. A ty jsou k tomu potřeba. Vlastně první podzemní level. Platformky, které se pohybují a velmi často se může stát, že vás zamáčknou. Tento level je autoscrolling, což znamená, že vlastně se posouvá sám bez vašeho přičinění a pokud jste moc pomalý, tak vlastně na to doplatíte smrtí. Což by nebylo tak hrozné, že jo, máme spoustu životů, ale ztratíte veškeré power-upy a všechno prostě jošiho. Že jedna z těch pipek vede do toho místa, kde právě další dotlačení. No, jedna z těch pipek vede vlastně do toho místa, kde je secret exit. No, ale tak, to jsem nechtěl, jsem vážně nechtěl, ale teď už aspoň hraje fotbal ten týpek.
přesvědčený, že vlastně tamhle tudy. Jo, tak. Že vlastně když Yoshi má v kuse modrou kupašel, tak může lítat. Já se pokusím teď nějak to dostat před jeho držku, aby to mohl snít. To je krásně lítá. A vlastně když držíte klíč a půjdete do klíčové dírky, tak vlastně máte odemčený tajný východ a jdeme do Green Switch. Tady jsem měl vlastně, kdybych měl Yoshiho, tak bych to hodil na ty kůpy tam dole a dostal bych určitě další život. A tady životů dost. A aktivovali jsme Green Switch. Vlastně efekt to má úplně samý jako má Yellow Switch, akorát že teda jako v žlutých vykřičníkových blocích je obvykle houba, tak v zelených je obvykle právě to pírko, který můžete lítat, takže vlastně asi nejužitečnější. A teď dokončíme ten level normálně, aby se nám odemkla další cesta. Já to vážně nechci slibnout. To je takový problém, že když seberete houbu a máte nějaký lepší power-up, tak se vám ten power-up zmizí. Myslím ten, co máte tam v tom modrém čtverečku tam nahoře. A to vám vlastně vypadne, když se zraníte a přijdete o ten power-up. Takže tak můžete skladovat. Power-up. Děti, je tady napsáno, že jsou to netopíři v manuálu, ale to připomíná spíš jako ptáci. A tak zase na druhou stranu ptáci vyskyní. Jsou to teda svině, ale jako vážně vám řeknu. Tady vidíte, jak prostě lehce vás zraní a to ještě tady tom levelu pojde. Ale v těch pozdějších jeskyních levelech tam vlastně to vážně těžké. Ježiši, snad se vrátíš. Snad se vrátíš, kam. Je ten problém, že tady mě to pravděpodobně by zamáčklo a stejně mě zranil tady ten týpek Buzzy Beetle. Buzzy Beetle. Nic. Další Dragon Coin. Už jenom jeden a dostanu život. Když si myslím, že životu mám docela dost. A když tak si můžu vždycky savenout, nebo loadnout, nebo rewindnout. Vlastně posunout zpátky v čase. Už to nepřeba. Já a teď poslední Dragon Coin, za který dostanu život. Tak, přesně tak. Moje dedukce je naprosto správná. Tady ti týpci vlastně na nich můžete dělat spin jump, ale jinak vás zraní. Ta pa pa pi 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 pa pi pu pu pi pu pu pi pu pu. A jdeme vlastně, když jsme šli do prvního Ghost Houseu, který je vážně srandovní a těžký, ale první vám ukážu ten secret exit tady v tom levelu. My jsme se mohli dostat do nějakého tajného levelu, vlastně nejenom Switch Palace. Protože vlastně, no že já to tady můžu přeletět. A kašlo na to. No, vlastně tady je plno tajných levelů, které slouží jenom pro to, abyste se vlastně, abyste si ještě více zkrášili tu hru. No nic.
vlastně tyto lotusy jsou nezničitelné, protože nemá tady ovšího, který je může snít. Teď vlastně není úniku, pokud vím. Že tito týpci jsou vážně hrozní. Ale vypadá spíš jako baseballový míč. A nevadí. Takže ano, vlastně tady teď už není vlastně možné dokončit ten level normálně. Nebo je vlastně, tam můžete potom přejít. Teď mi dochází, že se budu muset buď zbavit Yoshiho nebo vyletět z toho. To zkusím teda. S Yoshim nemůžete plachtit. Ale můžete s ním vlastně lítat, vyletět výš. A pokud má vlastně on v puse tu Blue Shell, tak může lítat vážně vysoko. A tak já se na ně vykašlu. Tady to můžete podejít, abyste se dostali zpátky. A tady jsem se otevřel Secret Exit. No, Donut Secret 1. To je první podvodní levely. Podvodní levely jsou vážně hrozný, jako otravný, těžký, všechno prostě. Tady by jsou vážně hrozný. Tady ty vám nedají pokoj. Modrý s těmi pisky. Jo, konečně jsme se dostali mimo vodu. Tady to se nafouknete, máte plynatost, tam můžete vyletět. Vlastně můžete pomocí šipek se ovládat a lítat vlastně kudy chcete. Je to tady taky samozřejmě jenom dočasné. Pak se vrátíte do svého předchozího stavu. Teď po mě chtějí, abych to sebral znovu a vyletěl co nejvíc. To bude pravděpodobně něco, co má něco společného s životem nebo život samotný. Ano, životem. A nevadí. Na druhé straně bude určitě taky Dragon Coin. Tak já tam zkusím doplatit. Vidíte, že kdybych měl Yoshiho vlastně tak... Tak bych tady to nemohl dělat, protože když mám seberu ten balonek a mám Yoshiho, tak vlastně z něj spadnu. Některé levely do nich se opravdu došly. A zrovna pod vodu je to s ním dobrý, sice teda se pohybujete asi dvojnásobně pomaleji. Ale... Aktivoval jsem ten switch. Co to se dělá? Vlastně... Ale můžete jíst všechny ty ryby, které jsou teď vlastně velice těžko zničitelné. Tady to určitě bude ten secret, ano. Tady to se potom změní v bloky. Se vážně aktivovávají tajné východy velice, velice těžce. To je to nepříjemné. Že kdykoliv zmáčkne za to X, tak zlehnete rozdobu. Tak jo, otevřeli jsme tajný exit. A teď jdeme do Donut Secret House. To je tajný Ghost House. Vlastně... Snad jediní nepřátelé tady jsou duchové, nebo bůz. Tím říkám bůčka, protože vlastně při to slovce bů je v angličtině něco jako ba. Tak si vlastně říkám. Tak kdybych neuměl lítat, tak bych musel použít tohle, abych přeskočil to velké bůčko. A to můžu přelít. No. Vlastně tady je opravdu těžké najít východ. A obvykle je tady ještě nějaký tajný východ. Obvykle velice těžko dosažitelný. Třeba například tady, to musím pro ní sebrat ty coiny. A pak tam bude určitě P-switch. Jo. O. Se potom dostaneme do takového portu, do jiného světa. A to udělám až úplně na konec. A to není tenhle východ, to je vlastně normální východ tady ten. A já, když vlastně tady aktivuju ten Vine, a vylezu po něm, tak tady mám další východ. A je tady Secret Boss. The Big Boo.